Lužická nemocnice v Rumburku fungovat dál nebo se kvůli dluhům zavře a na 55 tisíc lidí ze Šluknovského výběžku přijde o zdravotní péči. O tom v následujících minutách. Hezký den ze studia v Hradci Králové. Lužická nemocnice řeší finanční problémy už několik let. V říjnu 2017 vypsal její vlastník, tedy město Rumburk, tender na prodej nemocnice. Ústecký kraj, respektive jeho společnost, krajská zdravotní, se do něj ale nepřihlásila. Půl roku na to zkrachovala jednání mezi jediným zájemcem druhého kola tendru společností Penta. V loni na podzim krajská zdravotní začala jednat s Rumburkem o převzetí části nemocnice. A letos na jaře se proto spustila na její objednávku hloubková kontrola hospodaření tohoto zdravotnického zařízení. Od léta se pak řeší insolvenční řízení, o které soud požádalo představenstvo nemocnice. Právě dnes by měl ministr zdravotnictví oznámit verdikt, co s nemocnicí bude dál. A jednání ministra Adama Vojtěcha začíná právě teď v Praze, a to s pojišťovnami a krajskou zdravotní. Na místě redaktor Jakub Pacner. Hezký den, Jakube. Přizvali uvedené strany k jednání ještě někoho dalšího a řekli, v kolik hodin budou výsledky této schůzky? Hezké odpoledne. Ne, nepřizvali, skutečně se zúčastní pouze krajská zdravotní a všeobecná zdravotní pojišťovna. Za všeobecnou zdravotní pojišťovnu David Šmehlík, náměstek ředitele, a z krajské zdravotní pak zástupci vedení Jiří Novák a Petr Fiala. No a podle jejich odhadů by mohla ta schůzka skončit za necelou 3/4 hodiny, čili někdy kolem 5:45. Na daném jednání tedy nejsou zástupci nemocnice a ani radnice, respektive města, jako majitelé zdravotnického zařízení. Znamená to, že s nimi ministr nemluví, že pro ně nejsou partnery? Ne, nikoliv, právě naopak, podle informací, které máme od ministra, které nám sdělil včera, je to přesně naopak. Ta jednání probíhají aktivně, dokonce probíhala už nějaká jednání i na úrovni s předsedou vlády Andrejem Babišem, ale dnes se ta schůzka opravdu má týkat pouze těch lidí, kteří by převzali tu správu nad rumburskou nemocnicí, čili tedy VZP, která by to financovala, a pak také tedy krajská zdravotní. A jaký je předpoklad? Bude dnešní verdikt ministra tedy definitivním řešením pro Lužickou nemocnici, anebo jen doporučením, jak by se stávající situace ohledně její platební neschopnosti měla vyřešit? Těžko odhadovat se 100% platností, nicméně podle informací, které mám, je to skutečně tak, že minister zdravotnictví se bude snažit a bude skutečně na krajskou zdravotní tlačit, aby se ta situace vyřešila už dnes a aby opravdu krajská zdravotní definitivně převzala Lužickou nemocnici v Rumburku. Nicméně například sociální demokraté už dříve navrhovali, že by správu nad nemocnicí mohl převzít stát, nicméně minister zdravotnictví tuto variantu jednoznačně odmítl. Aby stát přebíral tuto nemocnici, to není řešení. Stát vlastní nebo provozuje nemocnice velké, fakultní a tak dále. Toto je skutečně nemocnice okresního typu, městská nemocnice, a jediné životaschopné řešení je, aby spadala pod kraj. Takže kolegové z ČSSD, myslím si, že úplně neví, o čem mluví, nebo je to takový trošku výstřel do tmy. Myslím si, že skutečně je to o tom, že musí se všichni zapojit, kteří jsou hráči v té hře, řekněme, a to je město, kraj, to je samozřejmě zdravotní pojišťovna. My jsme dohodnuti, že VZP navýší úhrady té nemocnici tak, aby do budoucna ta nemocnice, řekněme, prosperovala, aby tam nebyly nějaké zásadní problémy v hospodaření, ale jediný, kdo dnes může převzít nemocnici a kdo by to měl udělat, je Ústecký kraj, respektive krajská zdravotní. Počítáte s tím, že nemocnice sama na sebe stáhne insolvenční řízení? Investor by mohl teoreticky vstoupit i do něj a nabídnout uhrazení dluhu? Uvidíme, to si myslím, že zatím předčasné. Já si myslím, že by to bylo asi nejlepší, kdyby se stáhla ta žádost o vyhlášení insolvence. Myslím, že na to stále je čas, takže myslím si, že by to bylo nejlepší řešení, protože jakékoliv řešení, které by bylo v rámci insolvence, už by bylo velmi komplikované. Jsou ve hře i nějaká jiná řešení? No tak řešení je hlavně, aby převzala nemocnici krajská zdravotní. To je to základní řešení, to znamená, ten provoz musí být zachován a krajská zdravotní bude nemocnici nadále provozovat. A za jak dlouho dojde ke splacení veškerých dluhů Lužické nemocnice a následně finanční stabilizace nemocnice? Máte na to už časový plán?
To nedokážu říct, znovu říkám, není to nemocnice, která by byla ve vlastnictví státu, ale města. A musíme se v tomto směru domluvit s městem, jak bude ty dluhy umořovat. Já myslím, že město je připraveno, pokud bude jasná vize provozu té nemocnice, tak schválit tu, řekněme, dotaci do nemocnice, těch zhruba 50 milionů korun, jak jsme se o ní bavili, aby tedy umořila tu ztrátu, aspoň v základu, a ten zbytek se musí nějak dojednat, řekněme, v řádu následujících měsíců, možná i let, ale to je skutečně věc ještě na další jednání. Krajská zdravotní včera avizovala, že se dohodla se zástupci Všeobecné zdravotní pojišťovny na způsobu zajištění zdravotní péče pro lužickou nemocnici v Rumburku. Co na to ale její vlastník, tedy město Rumburk, to už je otázka na redaktorku Anu Dolanskou, kterou teď zdravím ve vysílání. Pěkné odpoledne, Ano. Je tedy rumburská radnice připravená ztrátu dotovat? Právě tohle řešení zmínil i ministr zdravotnictví. Dobré odpoledne. Zastupitelé před časem odmítli uhrazení dluhu, a to především proto, že nebyla jasná budoucnost nemocnice. Obávali se, že dodají 50 milionů do nemocnice, která bez tak skončí v insolvenci. Každý měsíc se totiž její ztráta prohlubuje o další zhruba 4 miliony korun. Starosta Rumburku Lumír Kus tu se mnou dnes není, nemůže tu s námi být kvůli schůzi rady města. Podali jsme mu otázky před jednáním a odpověděl nám na ně. Určitě bych se snažil přesvědčit zastupitele, aby tyto dluhy byly uhrazeny. Není to na mém rozhodnutí, samozřejmě musí se na tom usnést celé zastupitelstvo města. Můžete potvrdit, že jste dostali nabídku od VZP, že část ztráty sanuje sama? Konkrétně město Rumburk ani Lužická nemocnice nabídku od VZP nedostalo, nicméně dostala se k nám nabídka, kterou VZP předložilo krajské zdravotní. A ta byla? Ta byla za výhodnějších podmínek, které samozřejmě Lužická nemocnice neměla, a bylo tam zmíněno vlastně uhrazení výkonů 210 dnů zpětně. Takže to by pomohlo. Pokud budeme spekulovat tedy, kdyby krajská zdravotní oznámila, že je ochotná třeba od 1. ledna příštího roku nemocnici převzít, stáhnete okamžitě návrh na insolvenci? Oznámení krajské zdravotní nestačí. Tady musí rozhodnout zastupitelstvo kraje, které vlastně má ve své správě přes radu kraje krajskou výkon valné hromady v krajské zdravotní. Takže opravdu potřebujeme rozhodnutí krajského zastupitelstva. Kdyby město platilo ten dluh za minulé roky, ten dluh dosahuje přibližně asi 80 milionů. Máte jasno, kde by na to město vzalo? Případně zastavili byste nějaké jiné investice? Město má v současné době v rezervě 53 milionů. To znamená, tam by byla úhrada ztráty z roku 2018 pokryta. Pak tam je dluh pravděpodobný, který bude za 2019, no a ta ztráta musí být z něčeho uhrazena. To znamená, za prvý můžeme čerpat nějaký úvěr, kontokorent, což je jenom určitá částka, protože už máme načerpaný nějaký úvěry. No a pak bychom museli samozřejmě pozastavit investice. Ano, řekni ještě, je nějaký posun v insolvenčním řízení s nemocnicí? V jaké fázi je právě rozhodování soudu? Insolvenční řízení je zahájeno, ale je teprve na úplném počátku. Soud nejprve bude muset jmenovat insolvenčního správce a také vyzve věřitele, aby se přihlásili. A to potrvá i několik týdnů. Byla vydána vyhláška o zahájení insolvenčního řízení, přičemž v současné době probíhají první úkony ve věci, kdy byla například vydána výzva k doplnění seznamu závazku dlužníka. Krajská zdravotní, kterou vlastní Ústecký kraj, už dříve uvedla, že je ochotná nemocnici převzít, ale bez dluhu. Zda se něco na této variantě změnilo, to už ví redaktorka Petra Musilová. Petro, hezký den. Trvá tedy stále stejná podmínka? Pěkný den. Ta podmínka je pravděpodobně nepřekročitelná. Krajská zdravotní odmítá převzít Lužickou nemocnici, pokud bude mít nějaké staré dluhy, tedy pokud město Rumburk nenajde peníze, jak tyto dluhy zaplatit. Nejde o to, že by krajská zdravotní neměla na sanaci těchto dluhů, protože je to poměrně velká společnost. Ovšem musela by sáhnout do svých investic. To znamená, že by v tu chvíli třeba nemohla nakupovat nové přístroje pro dalších 5 nemocnic, které v Ústeckém kraji spravuje. A de facto by tak na ztrátu rumburské nemocnice dopláceli obyvatelé v Ústeckém kraji. Krajská zdravotní si také nechala udělat audit zadlužené nemocnice. Jak tady dopadla? Znáš už další podrobnosti?
Jak se dalo očekávat, ten audit pro Lužickou nemocnici nevyzněl dobře. Krajská zdravotní nechtěla zveřejnit podrobnosti, ale uvedla, že řešil několik možností, jak by mohla Lužickou nemocnici převzít. Rozhodně nedoporučil, aby ji převzala tak, jak to stojí a leží, to znamená se vším všude, právě i s těmi dluhy. Jediná možnost, která přichází v úvahu, je, že si vezme majetek, to znamená přístroje, budovy, a začne znova od nuly. Petro, zmínila se, že krajská zdravotní má dvě podmínky. Jaká je ta druhá? Ta druhá podmínka je, že chce výhodnější, lepší smlouvy se zdravotními pojišťovnami. Právě to, že Lužická nemocnice neměla zřejmě příliš výhodné smlouvy se zdravotními pojišťovnami, ji dostalo do ztráty, ve které teď je. Vedení nemocnice si stěžovalo, že nedostává zaplaceno všechny výkony a že ty částky nejsou odpovídající. Toto jednání, jak už bylo řečeno, se konalo. Vedení krajské zdravotní zatím je velmi skoupé na informace. Nechce tu situaci žádným způsobem komentovat, dokud nebude jednat právě s ministrem zdravotnictví. Ovšem z té schůzky odcházelo vedení společnosti optimistické a potvrdilo, že to dopadlo dobře. Můžeme ale obyvatelům sdělit tu dobrou zprávu, že došlo k dohodě a že jsme připraveni dál zajistit péči. U zavření nemocnice se lidé ze Šluknovského výběžku obávají. Další jsou vzdálené i hodinu cesty autem, hlavně za špatného počasí. Pomoc nemocným ze Šluknovského výběžku proto nabídla nemocnice v německém Sebnitz. Pokud by bylo potřeba, může okamžitě zajistit akutní péči o všechny nemocné. Jazyková bariéra by neměla být problém, protože už roky máme české kolegy v týmu, a to nejen lékaře, ale i pečovatelský personál. Záchranáři zatím kvůli současnému systému nemůžou bez omezení nemocné ze Šluknovského výběžku vozit do Sebnitz. Nemocnice ošetří ročně 10 000 pacientů a má dost místa i pro další. Do budoucna by se tak ráda dohodla na větší spolupráci a poskytla pro Čechy širší péči. V úvahu třeba připadá otevření porodnice, která v regionu chybí. Na to je poměrně velký tlak, jak z té německé strany, tak teď začíná být prostě požadavek i na té české straně. Komplikace s financováním nemocnic mají anebo měla i další zdravotnická zařízení. Problémy se nevyhnuly například soukromé nemocnici svaté Alžběty v Praze. Po smrti původního majitele vyšly na povrch nejen dluhy, ale i podvodné vykazování služeb. Po zahájení insolvenčního řízení v roce 2016 soud povolil reorganizaci nemocnice. Nemocnici ve Friedlandu zase vlastnila soukromá společnost EUC a postupně v ní docházelo k omezování péče. Od 1. července převzala krajská nemocnice Liberec, která ji chce stabilizovat a hlavně v ní znovu obnovit 24-hodinovou péči. A dluhy má také třeba nemocnice na Bulovce, a to přes 960 milionů korun a zároveň pohledávky skoro za 500 milionů. Nemocnice situaci řeší s bankami. A zadlužená je i krajská nemocnice v Rokycanech, a to ve vybavení. Plzeňský kraj už ale oznámil, že do zdravotnického zařízení bude investovat. A další z nemocnic, která řeší problémy, je Sušická. Už se v ní podruhé odkládá převzetí zpět do rukou města, tentokrát na 1. září. Budovy patří městu a zařízení provozuje firma Nemoc Sokolov, kterou odkoupila společnost Penta. Smlouvu o převzetí ale zatím nepodepsali. Nemocnice v Sušici se dlouhodobě potýká s problémy hlavně kvůli nedostatku lékařů. Musela kvůli tomu už snížit počet lůžek i úplně zrušit některá oddělení. Minulý týden mu lékaři v Českých Budějovicích do těla implantovali kardiostimulátor. Teď musí Miroslav Kencel docházet na kontroly na převaz. Sem dojíždím z vesnice. Myslím, to máme 15 kilometrů. Nejblíže to má do Sušice, spádové nemocnice pro 40 až 50 tisíc lidí. Bez ní by musel dojíždět desítky kilometrů. Bychom chtěli jezdit buď do Klatov nebo Strakonice, pokud by mě vzali, anebo až Budějovice, Plzeň. Jenže lůžková chirurgie tu od roku 2017 nefunguje vůbec. Chirurgická pohotovost se loni znovu otevřela díky příspěvku kraje. To byla rozsahem docela velká nemocnice, kolem tisíce operací. Teď tu zbyli dva doktoři. I kvůli nedostatku lékařů se v dubnu současný provozovatel dohodl s vedením města na převzetí. Termín se ale už podruhé posunul. Byly dohodnuty ty mechanismy převodu i výše finančního materiálního vyrovnání. Věci právní, což se týká smlouvy, vlastně proběhly v minulém týdnu a bylo nutné seznámit
zastupitele. Nejvíce pacientů je tady na oddělení následné péče, je tak jedním z mála výdělečných, i proto ho chce nové vedení nemocnice zachovat. Sázel bych na větší spolupráci s místními lékaři, to znamená s praktickými lékaři. Nejdříve jich ale město musí sehnat dostatek na to, aby provoz uživili. Potřebujeme v tuto chvíli minimálně 4 lékaře, jak na jednotku následné péče, a tak i na internu. Ve čtvrtek se sejde speciální komise jmenovaná radou města. Ta má nemocnici doporučit, jakým směrem by se měla dále vydat. Vyloučený zatím není ani další převod na Plzeňský kraj. Problémy nemocnic, nejenom té Lužické, budou dnes také tématem událostí. Vysíláme je v 19 hodin na jedničce i zpravodajské 24. Od nás v tuto chvíli všechno. Pěkné odpoledne.